OK. Tak jsme přijeli, konečně jsme tady v tom prdelákově na vesnici někde za Říčanama a jdeme navštívit mýho kameramana bývalýho Davida. Česká čus. Tak jo. Ty jsi jak nemám přivral, prstínek, ty vole. No, no jo. Lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska jsem tady u Davea a půjde o oslíky. Ano, slyšíte správně, půjde o osly. A takový ty, co jsou v kreslených pohádkách a dělají. Yeah! Ale ty vole, to nedělaj jako tohle, viď? Svým způsobem, ale ono je to spíš jako vřískot. Vřískot? No je fakt jako řvou, ty vole. Jo, horor, ne? Nějaký vřískot. Jo, jo, je. Co je? Takže dneska, o co půjde? David si připravil pro vás videjko, takže určitě sledujte ho na Instagramu, to už tady dlouho nepadlo, taková věta. Bude to jednoduchý. Všichni víme, že youtubeři nejsou schopní manuálně pracovat. No, no počkej, tady bych tě zastavil, tak tu tě zastavím. Tak tu tě zastavím. Já si umím manuálně vytřít zadek, takže něco umím. What? Perfektní. Tak, teďka nebudeš utírat zadek sobě, ale budeš sklízet jakoby stejný produkt, akorát tady u těch. Ahoj oslíci, čauko mňauko, neokousnou mi prstík. Dnešní video je věnovaný tady tomu youtuberovi oslíkovi. Koukejte, jak se na vás. Jo, youtuberky. Mít oslíky je super, no, ale musí se o ně umět starat. To znamená, že já ti ukážu to, co se vlastně musí dělat víceméně každý den. To je zajímavý oslík teda, musím říct. To je ovce. To je ovce? Prostě vám zakreslil jeden oslík a říkáte tomu hnedka jiným názvem, jo, abyste se... Kámo, já jsem tady v pasti mezi nimi, ale vybral jsem si vůbec správnou obuv. Jakoby... Tohle si směl vzít. Tyvo, já ti závidím, úplně upřímně. Mm. Hej, a kámo, tady jsou takový ty hovínka a smrdí to tady. Hele, lidi, chcete 4DX? Chcete cítit, jak to voní? Co když mi dej hlavu, pen mi narvu. Hlavu ti nedáš. Nedávej hlavičku, nejsou agresivní. Kopou a dopr. Tady tam mě kopla dvakrát, ale nebylo to jakoby, že mě kopla, ale jenom, že vyhodí zadní nohy. Jo. A jakoby tak... Teď ti dala facku uchem. A já se jich bojím, abych řekl pravdu. Jezdí na tom děcka, můžou nebo ne? Děti můžou. Do kolika kilo? Hele, tak já zhubnu. 50 kilo. Já zhubnu, já bych to chtěl zkusit. Moji to jsou holčičky, oni unesou o něco méně než kluci. Aha. A hele, můžu je chovat třeba v bytě? Ne? Mám potřebu pohyb, potřebuju mít místo, kde můžou se. Máš to tady hezky, docela tady uklízeno i. No, to je právě to, co změníme teďka. Kámo, kde jsi to koupil ty boty? Ty jo, ale fakt libový, jako kalhoty to má. Ježiši, pusa, selek trošku. Tak jemně, netýrat hlavně, jemně, s láskou, uděláme si selfiečko, hele. Wow. Wow, dneska to bude hustý. Aby se na tebe zvykly ty zvířata, tak to chce prostě trávit si jako hodně času. Jo, jasný. Jo. Kámo, jako boty jsem si vzal fakt super. Tady jsou ty slepý čince, nebo jak se tomu říká. No, hele. Hele, to šlapu všude. Víš, jako Dave, já jsem myslel, že si natočím tady oslíky, jako ukážu lidem, jak vypadá osel. A jak to je, osel domácí? Hele. To není divoký, že ne? Jsou divoký. Jsou divoký? Divoký? No tak osel divoký, no. A odkud jsou původem oslíci? Z Afriky. Z Afriky. Jo, nepruhovaný zebra, no. Hej, co to je? Hrábě, to znám. Jsou hrábě, ty si vezmeš. No, paráda. No, radši točil, ukaž, jak se to dělá. Ne, tak přesně, takhle se to nedělá. A já jenom tak jako víš. Hej, Dave, to jsi mi neřekl, že ti tady budu uklízet hovna. Tam máš žrádlo, že? No. Co znamená, že tady je prostě nejvíc hoven. Takže ježišmarja. No, tohle je ekvivalent české YouTube scény. Co já s tím mám dělat teď? Koukej, ona mi chce dát hlavičku. Co mám dělat? Mám jich nějak to? Hele, a odstrkuju se zadkem. Nesmíš jako rukama, protože to do tebe začnou kopat. Ale když zadkem, no, tak mi nic neudělají. Cože? Asi smrdí zadek, tak se bojej. Vezmeš hrábě. No, vidíš to, už jsme si otočili role, to se mi líbí. A normálně to musíš tady odsud. Jo, a kam máš? Až, všechno tohle z toho jakoby hrabat, pak to odvezeme na chvíličku nahnout. Kámo, hodně tej práce, ty vole, co? A nečumte na mě, běžte makat radši někam. Tyba, já tady šlapu tě hovny. Co tady děláš ty? No. Tak můžu tady pracovat, holky, že byste uhli? Jednoduchá práce, holky. Jo, ale to mám obráceně. Říkám, proč mi to jako nezhrabávají.
A ty jsi to tohle nastřádal na skvál, ještě ne, s tím pamatuješ. Ne, to je za den. Fakt za den? Jo. Tři osly, dvě ovce. No a teďka takhle se pokračuje po celém tom dvoře. Počkej, cože? No jasně. Já myslím, že to tady udělám jenom tady okolo toho jídla. Ne. Já bych vzal vysaváč a vysál to. Víš jako co bych se nechtěl narodit nikdy, kámo? Jako co? Jako filtr do vysavače. Jak ji říkáš? Má jména? Má jména. Tohle je Enča. Enčo? Neboj, nepůjdeš do salámu, protože máš jméno. Kolik jim je? Kolika let se dožívají? Těžko říct. Pro mě jako psy, myslím. Že to je takových no. Jako 10, 12, 15 let. No. Mm. Jo, tamhle vepřu toho většinou bývá jako nejvíc. Jako tamhle? No jasně. Já myslím, že to nechám. To, co není tady na tom plastovém, tak... Ne, všude. Všude? No jasně. Každopádně je tady moc prachu, já mám fakt nový boty. Říkám myslím, jako ideální boty na to. Já myslím, že jsem si jako to video rozmyslel, v podstatě jako já tady... Ale už jsem si to zkusil. Natáčíme 6 minut. Kámo, víš co, ale jako já nevím co s tím děláš, když tam jsou i čuránky. Prostě z toho vyhrábnu ty hovno. Fakt se hrabeš v hovno. Já vím, že to je práce jako každá jiná, jako já nemám nic proti práci, ale asi mám rád to natáčení videí. Já jsem se sem tak těšil, Davide, za tebou. Jsme se dlouho já vím, no. Koukej, no prd. Vyčili oslíce. Jaký to bylo? Jako dobrý. Jo? Jo, na to, že jsem zdrhnul z práce na baráku, kam se budem stěhovat do práce tady u tebe, ty vole, tak jako jsem si moc nepomohl. Já dojdu pro kolečko. Oh, jo, kolečko. No vidíš, ještě jsme neskončili. Hej, oni rozšlapali moji hromádku. Jo, jeď, moji z toho, moji tomu uhnul. Tak, máme tu kolečko, dámy a pánové. Davide, ukáž, jak se pracuje. Prostě vesnický život na farmě. Mámo, čumek to rozhrabali. Slepice hloupí. No, ach jo. A tak tohle jsem si nemyslel, že tady prostě budu pracovat. Obsah. Obsah je tady na zemi. Já prostě do kulečka. Ty krásu, to jsou nástroje. Stejně tohle všechno znám z vesnice na Ukrajině, ale no. Si to rád nechám vysvětlit i po Česku, víš? Jak to funguje jako po Česku, jestli to je stejný, nebo tady jsou jiný hovna. Samozřejmě tohle všechno se musí dát na jedno místo. Koho jsem se lek. A když už toho je tam hodně, jak je potřeba to ekologicky zlikvidovat. Starosta místní, tak má jako pole, kde má právě jako biosklad, to znamená, že jakoby biologický materiál, jako jsou třeba tam ostříhaný křoví, hnůj a tak, tak tam můžeš jakoby zadarmo odvést. Ten hnůj tak je plný larev různých brouků. No a jsou tam i žížaly na ryby. Žížaly taky, ale tam jsou fakt takovýhle no, červený. Červený. Jo, ne. Červy. No, bílý takový? Jo. Hustý, tyjo, to je delikatesa. Gurmánstvo. Slepice žere myši? No, slepice jsou masožravci. Co? Třeba tady ta věc, na stromě, je drtička na kosti. Vždycky, když třeba máme KFCčko, no. Protože ty tady na vesnici ho znám, tak, tak ty kosti vezmem, tím dáš kost, nadrtíš, vidíš, to ještě zbytky. Mm-hmm. A to jim naházíš. A to jim jako hrozně chutná. Cože? Jo, no ty krása, jak jsou úplně šílený potom. Dravci, cože? No právě jednou jsem tady takhle uklízel a vidím jednu slepici, jak běží s něčím v zobáku a ostatní jako pro nás sledujou. A pak jsem zjistil, že má fakt odlovila myš. Slípky ušatý. Oni nemají uši, co? Tak nejste ušatý, sorry. Švatá pravda. To je poprvé v životě, co vidím ovečku, jaký má oči. A musím říct, že já bych se toho hodně lek. Respektive já se toho bojím. Proč? Ježiši. Ty vole. No jako, čum na to. To si děláš srandu. Ne. To jsem si měl sebou vzít tu vapku. Kámo, to snad ne. Sakra, co to je? Cože? Že jsme strašný princezny? Nejsme, jenom když mám hezký nový boty, ty vole. Tak mě to mrzí. Padají jabka. Mhm. To žeru. Oni se můžou udusit? No to obsahuje hrozně moc cukru. Aha, takže to. Jo. Oni by potom z toho měli cukrovku, což u nich způsobí... Smrt. No, smrt ne, ale oni jim začnou hnít kopita. Oni chodí jakoby potom, po prostředničkých. Uh-huh. Jo. A ono se potom může stát, že ta kost toho prostředničku projde tím kopitem ven. Fuj. A to už je konec návrh. Jo. Ty kráso, klofe, hej, no tak to kdyby udělala mě, tak jdu ven z klece. Čo? Kámo, co to je za bitky tady? Nekonečná práce, co si budem.
No, je to jakoby to nejzdlouhavější, protože pak už stačí jenom... jim dát žrádlo a pití. Přesně. Odkud tak pijou vůbec? Tady mají žrádlo, to je jasný, mají tady mají slámu. Tam mají lavor, je za tou obcí. Jo, a to musíš napouštět. Jo. Tady je lavor. Jo. A vidím tady hadici. Jo, to je napojená na barák. Na barák, takže na dálku to můžeš pustit. Tady z toho napouštíme to jezírko tamhle. Jo, jo, a v tom se většinou rochní, hlavně slepci. No, počkej to, já to zkusím, ne? Jako, zkus to. Já to zkusím. Na holka, tady máš jídlo. Nekecám, to nejest, to je hnus. Proč máte ovce? Na co to je dobrý? Sekají zahradu. Fakt? Přírodní sekačky? Mm-hmm. A funguje to dobře? Jo. Takže vlastně nemáte sekačku, máte ne. Ovce? Ne, nesekáme trávu. Sekají tady ty. Jako fakt? No jasně. To je těžce pod tlakem. A platíte jim za tu práci? Víš, oni pro vás makají. No, víš, oni pracují tím, že žerou. Jo, takhle. Takže jim platíte vlastně trávu. Naturálích. Barter. Ukaž mi kurník. Kurník šopák. Co se stane, když to otevřu? Ježiši! To se neotevírá, ne? No, už jsem rád, že mě na to nepošleš. A kým bych mohl? No, občas ty svině dělají to, že si navzájem rozpovávají ty vajíčky. No jasný, konkurence, to jak holky. To jsou všechno holky. No jasný, já myslel jako naše holky. Jako lidský holky. To chce kluka, proč to není kluk žádnej? Proč jsou to jen tři? Byl kluk. A kde je? Umřel. Aha. On už byl starý. Tady ta, tak je hříbě právě jeho. Uh-huh. A tady tý. A co stojí osel malej? Hele, malej nevím. Ale samci ty se prodávají tak kolem 10-15 tisíc. A samice tak 20-25. No. Já bych mohl lidem zase odpovědět na otázku. Oni se ptají, kolik stál ňufík. A ňufík stál 600 korun, pokud si pamatuju dobře. A nebo 1200. Podle mě stál 600 korun ňufík. To sice jsou jako nákladnější. No to a bo, jsou, jakoby, no. No, jde taky o to, že musíš mít, že jo, někam kam je dát, protože nekoupíš za 5 kilo klec na ně. Oni jsou, se narodili tak, že prostě musí jako furt něco žvejkat. Hmm. Nebo jim nemůžou být díle jako hodinu prostě bez toho, aniž by něco žvejkali. Tak jim koup žvejkačku. Koupím žvejkačku a vyřešen. Když jsi naposled viděl žvejkačku, která tě vydrží hodinu. Tak koup takovou tu z Willy Wonka, volá. Jo, nekonečná žvejkačka. Jo, Karlíka továrna a čokoládu. Oni jedí seno i slámu, ne? Jim je to jedno. Jo, lepší je, tyba já teďka, sláma je lepší. Jo? Míň cukru prostě. Oni teda jako žerou oboje, tady je právě seno, tady je sláma. Jo, akorát nevím, kde jsou vidle. Vidle? Jak se zbíhají už hnedka. Jo, jo. Mě ta agresivní chce sejmout bez tak. Jde po tobě. A čumem, jak už jde třetí, madam? Jak potom jdou, tak to vypadá, že jim chutná, že bych otestoval taky. Můžete zkusit. Ani ne. Když mají jídlo, tak vlastně už zůstanou více méně stát na jednom místě. Hmm. Takže můžeš kudu dělat tam, protože už tě nebudou otravovat. To je hodně chytrý, ty. To je pravda. Chutná. Uvařil to dobře, David. Oslík je více méně postaráno, tak ještě nakrmíme slepice. Tak jo. No. Ale vezmeme tady tu je. Jak se to jmenuje? Ale to on jste prostě, já nevím, ty vole, ta věc. Nádrž na to, nádrž na zrní. Dobroty. Ty králu. No. Aha. Oslíci tohle jedí taky? Ne, to nesmějí. Tak co tady dělají? Jo, takhle nakrmíme slepice. A já pořád čekám na takový to, jak to budem takhle házet mezi ně. Takový to rozsévání prostě a ono nic. To děláme tak. Ach jo. Dík. Hele, no. Slípko, slípko. Pojď to mezi ně. Tak. Hustý. No, a oslům a těm ovcím tak dáme potom slunečnice. Čumbacha máš jí v zadku. A teďka přijde boj. Jo. Tak my máme něco novýho. A to co jsou dobré. A teďka se od nich fakt drž dál, hlavně od ten uši. Počkej, no ale on na mě... Protože jak jde o jídlo, tak se neznají. Ty kráso. Ty krásu, zebry blbý. Čum, jak se tady mlátěj. To je něco jako sladkosti pro lidi? Jo, něco. Lidi, tak jsme na konci videa a já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, lajkujte, sledujte Davida na Instagramu samozřejmě a tohle je úplně hustý záběr.
Takže já doufám, že se vám video líbilo, lajkujte, pozdravujte a uvidíme se společně u dalších chlupatých videí. Čus. Mějte se hezky, ještě jednou Instagram Davida dole v popisku pod videem. Budeme rádi, když mu dáte follow. A upadne mi asi ruka. Čau.